Iniciativa Civilisté děkují vznikla cca před 3 lety a vznikla proto, že my jezdíme dlouhodobě do válečných oblastí a uvědomujeme si tudíž, že bezpečnost není zadarmo. Už roky chodíme do různých vojnových oblastí, kde jsme viděli prácu české armády a nějakým způsobem se nás dotýkalo to, že jsou to 2 rozdělené světy. Keď vidíte, jakým způsobem oni tam robí skvělou prácu a jakým způsobem se to vůbec nefiltruje sem do České republiky, to je strašná škoda. A na těch našich cestách jsme často potkali vojáky a viděli jsme, jaký úkoly vykonávají a říkali jsme si, že by bylo prýma jim taky poděkovat za takovou službu, protože jsme zvyklí děkovat lékařům, hasičům, tak si myslím, že by bylo prýma i poděkovat někdy vojákům. Proto jsme vymysleli tenhle ten projekt, aby určitým způsobem se z jednoduchou věc, pojďme někomu poděkovat, nastal nějaký, jako aspoň nějaký komunikační kanál a něco, co nějakým způsobem přibližuje, jako armáda České republiky je schopná. Za tou iniciativou stojí parta kreativců, kromě teda mě jako fotografky, tak ji založil můj muž Andrej Štuk a je tam Ondřej Karásek, který stojí za designem našich pečů. Pak je tam Patrik Singer, Aneta Kolajová a další lidi. Dokonce se k nám přidal třeba Jirka Horáček, profesor psychiatrie, který taky chtěl poděkovat vojákům, anebo třeba Dana Drábová. Samozřejmě dlouho jsme chodili do Afganistánu, viděli jsme, jak pracují v Iráku, a potom byla vlastně na úplně všech zahraničních misích od Mali, cez Sinaj a podobně. Do iniciativy se zapojili i například herci jako Hynek Čermák, který s náma natočil video, takový spot, a zároveň Ondra Vetchý. Náš spot jsme točili v Náměšti nad Oslavou, kde je vrtulníková základna, a točili jsme ji s JTKama. Já musím strašně poděkovat za sebe především generálu Čepelkovi, který opravdu velmi otevřeně a vlastně s nadšením nám pomáhal dávat dohromady ten spot. Naša iniciativa Civilisté děkují má za cíl čo nejvíc skrze sociální sítě, média a příběhy vojáků, konkrétních vojáků armády České republiky a útvarů, a povedať civilnému obyvatelstvu, jak moc armáda České republiky funguje profesionálně, jakým způsobem je připravená na výzvy současnosti a budoucnosti. Ideálním způsobem tak, aby to pro lidi bylo absorbovatelné v tom rychlém informačním světě. Lidé obecně se mohou do iniciativy zapojit 2 způsoby. Prvním způsobem je koupit si náš peč. Máme 2 typy, jeden se zavřeným okem, který je pro vojáky, a jeden, který má obě oči otevřené, tak ten je pro civilisty. Lidé se mohou zapojit do naší iniciativy tím, že pojdu na civilistedekuji.cz, kde najdu úplně všechny informace, proč naša iniciativa existuje, a zároveň si můžu skrz našu stránku koupit i peč, díky kterému pomáhají konkrétním vojákům na konkrétné potřeby. Z prodeje pečů jde určitá část na vždy konkrétního vojáka. A minulý rok jsme pomáhali Veronice Rosické, která se svým malým Williamem jede k moři, protože má poškozené plíce. A nyní pomáháme jednomu vojáku, který má 3 dcery a taky nikdy nebyli u moře, tak jsme si říkali, že bychom jim tuhle tu hezkost mohli zaplatit, takže půjde na něj.